My jako do každého jiného zápasu budeme chtít vyhrát a samozřejmě tady ta matematika je jasná, pokud samozřejmě v závěru zápasu ten vývoj byl takovej, že by jsme vnímali tu remízu, aby jsme to udrželi, tak samozřejmě ty pokyny asi na to hřiště přijdou, ale určitě budeme se snažit hrát aktivně a nespokojit se s tím, že to bude 0-0. Budeme chtít určitě střelit gól, to by nám taky pomohlo, ale takže určitě aktivní hrou vstoupit do toho zápasu. Tak vlastně tak, jako trenér povedal, že hrát na remízu je určitě nebezpečné a hráme doma. Já pevně věřím, že bude plný stadion, který nás bude hnať dopredu a všetci chceme hrať útočně, takže ale zase prezrádzať nějakou presnou taktiku, tak to by asi nebylo dobré. No. Tady už jsou asi od středy minulého týdne odehráli zápas na Žižkově, jak jste vzpomínal. A byl jsem se tam na nich taky podívat, takže viděl jsem, že všichni hráči tyhle ty důležitý tady jsou k dispozici, takže ty informace máme. Pre nás dá sa povedať, že mená hráčov Astany sú dosť neznáme, ale keďže sme už proti ním hrali, tak ako celok, ako mužstvo hrajú veľmi dobre, sú nebezpeční, takže už určite si musíme dať na nich pozor, ale podľa mňa alebo podľa nás sú určite ich najlepší hráči, vlastne dvaja hráči tmavej pleti, takže majú veľkú kvalitu a určite od nich hrozí veľké nebezpečenstvo. Plán na ně určitě máme, nenechat jim prostor, nenechat je rozběhnout, nenechat jim velkou díru za obranou. Ale ten taktický plán, který na ně chystáme, nebo nejenom na ně samozřejmě, jak se připravujeme na ten tým, tak samozřejmě logicky nechci tady teď prozrazovat, ale jsou to opravdu šikovní útočníci, střelecky disponovaní. Dlouhodobě zranění Mešanovič, Švento, ty už to nestihnou tuhle sezonu. Přibyl k ním Hromada, Jakub Hromada, taky mimo. A dneska jsme čekali na Pepu Hušbauera a Simona Deliho. Trénovali s náma a o jejich možným, nemožným startu se rozhodneme zítra. Takže to je asi ta... Ty hráči, kteří jsou k dispozici, respektive kteří nejsou. Samozřejmě, že Simon je výborný obranca, ale bohužel dost často bývá zraněný. No, ale já si myslím, že či už Simon bude moct hrát, alebo nebude moct hrát, tak dá se povedat, že trenér má na výběr těž výborných hráčů, kteří ho aj v minulých zápasech to dobře zastupili, takže uvidíme, či bude môcť alebo nebude môcť a proste ako som povedal, musíme hrať ako tým a keď budeme hrať ako tým, budeme mať jeden cieľ, tak to zajtra dokážeme, takže dúfajme, že to tak bude. No. Tak Dani je v nominaci pro zápas, tá sestava, to sa dozví zajtra až hráči a co sa týče toho zápasu v Astane, tak tam tu roli převzal tady Míra Stoch, Daniho, a myslím, že si počínal velice dobře, že i ta střela dneska, to břevno tam ještě se možná chvěje, takže zítra budu k dispozici oba dva. Pevně věřím, že zítra by to mohlo padnout, ale samozřejmě hráme jako tým, takže musím pomoct hlavně tomu mužstvu, aby jsme prostě postupili a uhrali taký výsledok, ktorý nám pomôže.